Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci zdrželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího Mejdana si pomalu skončil. Kráva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak po, čampion.